jsme majitele pálenice, jeho ženu, Jakubovi, děkujeme za šťopičku, ale nevážně, kapela musí dostat, protože bez nich nejste slyšení. Ještě raz, na zdraví, starostou, ahoj. Samozřejmě, a dnes dáme jednu hudku, máme za krásně zakravení. Dneska vlastně v Lubný zahajujeme 7. ročník Lubenské šťopičky. Je to taková tradice, která vznikla v roce 2009 a jsem rád, že vydržela až do letošního roku. Dopolední program je jako vždycky, zahajujeme upálenice, přivítáme všechny občany, vystoupěj, ty, co jsou pozvaný, a navštívíme majitele pálenice, kde mu zahrajeme a ochutnáme jeho výborný destiláty. Já jsem vždycky chtěl mít jako ovocný sád, tam se chtěl mít ovečky, a protože člověk to ovoce vždycky neprodá všecko, tak jsem si říkal, že by bylo dobrý ho kvalitně zpracovat. A tak jsem na tom koncovém článku měla být ta pěstitelská pálenice. A mě vždycky zajímalo to, aby se ty destiláty dělaly kvalitně. Takže člověk spoustu věcí přečte, spoustu věcí udělá chyby různý a tím se učí. No a mezi jiným vlastně jsem začal navštěvovat tady ty různé degustace a vlastně jsem se propracoval k tomu, že ovocný destilát je velice kvalitní, jako destilát, lihovina. Ne? Já si myslím, že je jedna z nejkvalitnějších vlastně. A že u nás je to, přestože se říká, že já nevím, je to království slivovice, tak je to celkem dost podceňované. Tady se schází celkem dost lidí, někteří už jenom z tradice, protože oni už to znají, tu pálenici, ale přijdou navštívit, no, přijdou ochutnat, podívat se, co je novýho, zeptat se, co je novýho, a je to příjemný strašně, že jo? Když by tam byl člověk sám, tak je to známka toho, že to není dobrý. Jo? Odpolední program zahajujeme ve 14 hodin na letním areálu, kde vyhodnotíme nejlepší destiláty. Mimochodem letos se sešlo 254 destilátů. Tímto okamžikem je 7. ročník Lubenské šťopičky zahájen. Je to už i mezinárodní, máme tady i z jiných států vzorky. Přihlásí se dokoliv, kdo si udělá svůj vlastní kvas a nechá si ho v nějaké pálenici vypálit. Tím pádem má nějaký svůj vlastní vzoreček, který zašle do pálenice do Lubný. My ho zařadíme, dostane se do komise, která ho ohodnotí, dostane počet bodů. Ta degustace sama o sobě svým způsobem umění. Ne každý má ty chuťové pohárky vyvinutý tak, jak by to mělo být. A vlastně i ty chuťové pohárky vlastně je třeba trénovat, ne? Jako těch vzorků, jako malé množství, ale třeba, já nevím, ohodnotit víc, aby člověk zjistil, co vlastně v tom hledá, že jo? Na to existují normálně i kurzy, jako degustační kurzy, a tam se pozná, jak vlastně jsou citlivý teda ty pohárky. To není jenom o chuti, je to jenom aj o čichu, protože ta vůně je dominantní. Když si vezmete ten destilát, tak první, vy si myslíte, že cítíte chuť, ale vlastně cítíte tu vůni. Jako. Záleží, jaký je rok, jsou roky horší, poslední roky většinou nebyly nejhorší, protože to počasí je dobrý, takže jsou dozrály vzorky, nebo ovoce je dozrály, takže ty vzorky jsou většinou kvalitní. Absolutním vítězem byl vzorek číslo 13, pálenka z Durancie, ročník 2014, a vystavovatel je pan Štefan Dulík, Radimov. Já mám nejraž Hruškovici, jako je jemná, vonavá, nesmí být moc stará, jako jo, já ty archivy moc tak jako nemusím, jo. Švestky a takový to peckovinový ovoce, tak to vydrží díl, že jo, tam klidně to může být, zvlášť když má někdo rád takovou tu mandlovou chuť, to je pecky,
tak to klidně jako ať archivuje, ale tady ty hrušky a meruňky třeba, tak to nemá cenu.